Ahoj, Honza Kavalír, nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu, druhý den neděle. Vedle mě stojí Noro Zajac, který by vám rád ukázal něco, co má na krku. To medailičku konečně. Za co si ji dostal, Noro? Prvé místo. Řekni divákům, jak se cítíš, protože já vím, že ty jsi na tady to čekal vážně dlouho. No je mi doplaču. Pardon. Noro, zasloužil jsi to. Chcel bych se poděkovat všetkým, kteří ma podporovali a mojemu trénerovi, mojej rodině, celému, všetkým mojim sponzorom, Extrifitu, Slozmat, Tetras, mnohým iným. Ja teraz som plný emocí, tak sa ospravedlňujem, keď na nikoho zabudnem, ale strašne za všetko ďakujem a bez nich by som to nezvládol a čo dodať, no do prípravy som dal všetko, čo som mohol a som rád, že to konečne vyšlo a teším sa na v podstate večerné superfinále, kde si to chcem užiť, ešte skúsiť možno prísť o troška tvrdší, ako som bol teraz a čo ja viem, zabojovať tam však, možno, že motika vystrelí. Ty vlastne půjdeš na domácí soutěži před domácím publikem, souboj o absolutku, kde můžeš vyhrát profikartu. Profikarta asi není tvoje ambice, ale už to, že se tam můžeš postavit v souboji proti špičkovým závodníkům, jako je Tomáš Tabačar, který teďka vyhrál. Co to pro tebe znamená? Tak já bych som ťa chcel opravit, že asi pre každého kulturistu, ktorý to robí už niekoľko rokov, ja v podstate súťažím od svojich 16 rokov alebo 17, tak asi tá prokarta je pre každého sen, ale jasné, že som si vedomý, že ešte v aktuálnej hmotnostnej kategórii alebo s aktuálnou tou hmotou svalovou, ktorú mám, asi na takéto niečo nemôžem pomýšľať, ale určite raz v budúcnosti by som sa chcel postaviť medzi tú špičku. A v podstate celé to tam smeruje, že raz, aby sa mi to podarilo a ja som typ kulturista, ktorý nechce v podstate nič nechať na náhodu a v podstate aj keď sa mi nedarí, tak sa snažím, no. Ty si jel v březnu do Ameriky, soutěžil se na Arnoldu, tím si splnil vlastně svůj sen. Jak těžký pro tebe bylo udržet formu, nebo vlastně zopakovat znovu formu po třech měsících tady doma v Žilině? Já bych som ťa opravil, já som mu nezopakoval, já som chcel prísť lepší, chcel som aj viacej svalov a to sa mi podarilo. Takže veci, že v príprave sa nedajú naberať svaly, tak dajú. To je moja odpoveď. No, vypadáš skvěle. Máš parádní fotky ze soutěže, jdeš do absolutky. Mohla tady ta soutěž pro tebe být lepší zatím? Samozřejmě ještě tě čeká absolutka. Mohl být tady ten zážitek nějak lepší? Myslím si, že nie, jako ta hala ještě nie je úplně vyplněná, protože o tomto čase absolvuje aj Phil Heath seminár, tak troška to možno, že ukratilo na té návštěvnosti, ale prišli ma pozrieť moji najmilší, dokonca mamina, teta, starka, sponzory. Starka ma prvýkrát videla na súťaži, takže to sú veci, ktoré si vážim. Teraz akurát vyhodnotili Tomáša Tabačiara, takže ďalší titul je doma v Žiline, takže to je pecka. Ja si myslím, že na superfinále si to budeme len užívať s Tominom a ja si myslím, že no nemohlo to dopadnúť lepšie, však mám zlato. Noro, ja som slyšel ty diváky, moc ich tady ešte není, je brzo ráno, ale slyšel jsem, jak moc rádi byli za tvůj úspěch. Je tady plno lidí, kteří tě chtějí pogratulovat, jdi si to užít. Díky za rozhovor. Já děkujem těž a pozdravím vás všetkých a pokračujeme v mojej cestě za stům. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu, druhý den neděle. Vedle mě stojí Samir Trudy,
Samir se umístil na druhém místě v kategorii do 90 kg. Zeptám se ho, jak se cítí, jaké jsou jeho dojmy ze soutěže. Samir, congrats to second place. How do you feel about second place? Are you happy? Thank you. Second place is normally a good place, but I came here to win, so I'm a little bit disappointed. I lost towards a very good guy. I think his name is Martin, right? Thomas. And he won the Amateur Olympia in Prague last year. Yeah. So it's a good guy that I lose to, but my goal when I came was to win, to try to get the pro card. And that has been my goal the whole year. So for me it was a little bit disappointing. I don't know, I haven't seen any pictures or clips or anything, so I don't know if it was close or if he beat me by many points. So, but of course I'm disappointed with the placing, but I'm very happy to be here in Slovakia, and the competition has been very good, so it's mixed feelings. Samir není spokojený s výsledkem a s umístěním, samozřejmě protože na Slovensko přijel získat profikartu, což je jeho cíl. Uvědomuje se, že prohrál s Tomášem Tabačarem, který je vítěz amatérské olympie, je to úžasný soupeř. Samir, what's next for you? This was your competition of the year. You wanted to earn your pro card here. You didn't do it. You placed second. What's next? I won Amateur Olympia a few weeks ago, so this was the second big competition. So there is two more this season. It's Arnold Classic in South Africa, but it's already next week, so I don't think I have the time to go because I have to go back to Dubai first. But maybe I will do the Arnold Classic in Spain. So that will be the next, because I'm already in shape, so I might do as many competitions as I can to try to get the pro card. I know a lot of people have told me to rest, but I'm already in shape and I feel good, so I might as well do as many competitions as possible. Why is pro card your biggest ambition, your goal? For me, it has always been an ambition, maybe for the last 6 years. And the harder it became to become pro there, the more I wanted to get the pro card. My life is not going to change a lot when I get the pro card. I'm still going to have my same job as a personal trainer. Maybe I get more clients, but for me it's a personal goal. I want to be up on the stage. I want to be compete with the 212 pros at the Olympia stage. So it's more a personal goal than a way of living. So that's why it's important to me. So. Zeptal jsem se Samira, proč jeho cílem získat profikartu. Říkal o tom, že je to posledních 6 let jeho životní cíl. Jeho život se nezmění, až získá profikartu. Ten život bude stejný, ale bude to další možnost pro něj mít ten život zase trochu zajímavější, mít nové cíle, pustit se do něčeho nového. Samir, I'm from Czech Republic, I follow you. There are many people who are interested in your career and follow you even though they are not from your country. What does it mean for you to have international fans? First of all, I want to thank the Czech Republic and the people of bodybuilding and fitness fans of Czech Republic, and thank you, Goro Honza, for this interview. It means a lot, of course. I only do what I love, and if people can appreciate that, it means the world for me. I don't do it because I want people to like me, I do it because I love what I do. But it feels very good that people can appreciate what I do and to look up to me and to follow me and actually like the things that they see. So it means very much. So yeah, thank you. Yeah, you are welcome. Samira jsem se zeptal, jaké to pro něj je, nebo co to pro něj znamená, že má mezinárodní fanoušky, jako například mě. Já Samira sleduji už několik let na sociálních sítích, sleduji jeho výsledky na soutěžích. On je za to moc rád. On pouze dělá to, co má rád, to, co miluje, a to, že se o něj zajímají lidé ze všech koutů světa, je za to hodně moc rád. Samir, thank you for your interview. You looked amazing. Tomáš is great competitor. As you said, he won Amateur Olympia. You can be proud on your physique. Just do what you do the best, because you are amazing bodybuilder. Thank you for your interview. I also want to congratulate Tomas, because now, even if he don't win the overall today, I think he gets pro card anyway, because he won two competitions. I'm not sure, but because this is the way Nicolas Vilud got his pro card, and also the way they changed the rules
if you win two amateur pro qualifiers, so I think you get the pro card even if you don't win the overall. So congratulations to him if he wants it. I think in Slovakia they give it only to if you win overall title. Doesn't matter how many titles in your class you get, you have to win overall. Do you have any message in your language to your fans? I have so many languages now because I'm from Sweden. I lived in Norway and now I live in Dubai. So I want to say tak, tak, shukran, thank you. And how do you say it in Czechos? Děkuji. Thank you. Thank you. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházím se v Žilině na Diamond Cupu, druhý den neděle. Jak vidíte, vedle mě stojí Tomáš Tabačar, který má na krku zlato. Tomáši, co se ti dneska povedlo? Tak dnes sa mi podarilo vyhrať kategória do 90 kg, čomu sa veľmi, veľmi teším. Znamená to, že o niekoľko hodín později nastoupíš do souboje o absolútní prvenství na Diamond Cupu. Už tam budeš soutěžit proti Norovi, ešte ťa čekají další soupeři, ktoré sa dozvíme později. Co pro tebe znamená, že sa pred domácím publikem budeš môcť utkať o profikartu? Tak pred domácím pódium je to vždy lepšie. Mám tu celú svoju rodinu. Z hľadiska som počul strašne veľa pokrikov na moju adresu, čo na tom stage vždy pretekárovi pomôže. Takže to ma teší. Ja som rád, že to vnímáš, pretože i kvôli tomu si môžeš tú soutěž užiť trošku víc. Nevím, kolik hodin ťa čeká pred soubojem o absolútní prvenství, možná tak 6-7. Co ťa čeká v tých hodinách? Budeš cukrovať, nebo sa ešte pokusíš trošku vytvrdiť tú formu? Každopádne budem držať formu, aby som na tú absolútku prišiel opäť vo výbornej forme a zabojoval o to, čo chcem, čiže skúsiť vyhrať profikartu. Soupeřil si proti Samiru Trudimu. Je to úžasný kulturista, vyhrál velké závody, objíždí mezinárodní závody, zná ho hodně moc lidí. Co pro tebe znamená porazit tak dobrýho kulturistu? Sledoval jsem ho před pretekami. Na každej fotke vyzeral výborně. Já osobně si myslím, že dnes mu forma nevyšla a o tom je kulturistika. Niekto ako vyzerá hodinu alebo týždeň pred súťažou, ale v danom minútu na stage a tú formu som mal momentálne lepšiu ja, takže stal som sa víťazom. Dneska ti tá forma sedla úplne parádne, ale pred rokem to tak nebylo. Co ste museli za ten rok zmeniť, aby dneska tá forma takhle krásne vygradovala? Ja som zmenil v prvom rade trenera. Oslovil som Jožka Píriho, ktorý mi nastavil celú prípravu a už na samotnú jeseň sa mi podarila vyhrať mistra Olympia a skoro absolútka, takže tento človek má u mňa veľké zadozučenie a ja som jeho dielo, takže toto mi pomohlo úplne najviac v mojej kulturistickej kariére. Jozef Píri. Tomáši, my sa možná uvidíme po absolútce, bylo by to super. Pokud ne, jaký máš vzkaz pro tvoje fanoušky po finále tvojí kategórie, kde si získal zlato? Urobil som maximum, čo sa dalo. Som rád, že mi prišli fandiť. A keď to nevidie teraz, tak pretekám ďalej. Tento šport ma maximálne baví. A myslím si, že raz to príde. Gratulujú a díky za rozhovor. Ďakujem pekne. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme sa v Žiline na Diamond Cupu. Sme po vyhlášení finále kategórie kulturistika nad 100 kg. A vedle mě stojí vítěz Honza Turek. Honzo, ahoj, jak se cítíš těsně po finále? Ahoj, absolutně jsem to nečekal, kluci byli hrozně velcí a přišlo mi, že nemůžu vyhrát, jako, že maximálně jsem si říkal třetí místo, ale první, nevěřím tomu. Když tak zhodnotíš svoji formu, jsi spokojený? Jo, fakt jsem tentokrát jsem fakt spokojený, měl jsem vždycky problém s nohama, že jsem mi tam držel hrozně moc vody. A letos jsme to s Daliborem Hajkem, mým trenérem, vyřešili, takže super, vyšlo to. Co novýho zavedl Dalibor do tvojí přípravy? Ať už do toho tréninku nohou, nebo třeba v závěru přípravy, aby ty nohy ještě víc vylezly? V tom tréninku nohou jsem hlavně zjistil to, že není potřeba jezdit každý trénink úplně do mrtva. Jezdil jsem je dvakrát týdně, přetrénoval jsem je strašně, tak se trošku se zvolnilo lehce. Dvakrát týdně rozdělalo se to na předky, zadky a začalo to víc fungovat. Ty jsi mladý, kolik je let? 26. 26 let, velká mezinárodní soutěž Diamond Cup. Co to pro tebe znamená, že vlastně dokážeš porazit takový docela velký jména, jako třeba Lukáš Gabriš?
jako životní úspěch, určitě. Nevěřím tomu ještě teď, nevěřím tomu. Čekáte souboj o absolutní titul, myslím, že máte asi hodinu a půl do toho. Budete něco zkoušet, budete něco měnit, abyste ještě líp vylepšili tu formu? Zkusím se najíst normálně, jako něco slaného, ale jinak nic měnit už nechci. Je tam šance profi karty, jsi vítěz kategorie nad 100 kg, takže si vlastně budeš tam nejtěžší závodník, budeš největší. Co by pro tebe znamenal zisk profi karty? No, bylo by to samozřejmě super, ale je tam Tomáš Tabačiar nebo Noro Zajac, takže ti jsou určitě, si myslím, daleko líp připraveni. Pokud to nevyjde, tak samozřejmě budeš dál mezi amatérama, nebo třeba bys ani nepřijmul tu profi kartu. Přemýšlel jsi už o nějakých dalších soutěžích? Právě se chystám ještě na amatérskou olympii do Španělska teďka, za 3 týdny vlastně. Tím, že jsi tady uspěl, budeš mít nějaký vyšší ambice? Tak uvidíme, kdo tam bude určitě ještě větší konkurence, bude nás tam víc, z více států, takže uvidíme. Máš nějaký vzkaz pro fanoušky do České republiky, kteří tě sledují, fandí ti? Jo, všem děkuju, že mě sledují, že mě podporovali a že to se mnou vydrželi. Díky. Ti gratuluji ještě jednou a díky za rozhovor. Díky. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se v Žilině na Diamond Cupu. Jsme po vyhlášení absolutního vítěze kulturistiky, vedle mě stojí Roman Vavrečan, který vyhrál kategorii do 95 kg, ale bohužel absolutku nezískal. Romane, jak se cítíš? A už dobré. Nečekal jsem ani taký úspěch, takže jsem nadměru spokojný. Jak jsi vnímal ten souboj o absolutního vítěze? Tak ja som si nerobil vysoké nádeje, keďže som ani nebol si istý pred nejakými 6 týždňami, či vôbec budem súťažiť. Rozhodol som sa tak týždeň, dva predtým, pred majstrovstvami Slovenska. Takže veľmi pozitívne to hodnotím na to, ako som mal prípravu, že som sa na to nesústredil dlhodobo, čo je veľmi dôležité podľa mňa. Takže, a bola to v podstate moja druhá súťaž pri mužoch, ak nerátam tu majstrovstva Slovenska, takže myslím si, že lepší výsledok som ani nemohol očakávať. Výsledek je hodně kvalitní, jak hodnotíš svoji formu? Tak som rád, som prekvapený, nečakal som, že sa mi podarí až do takejto formy, lebo začínal som vo veľmi zlej forme, čo bolo aj vlastne vidieť na tých majstrovstvách Slovenska. Ale tak vybojoval som to, držal som, čo som mal dodržať, tak sme tam, kde sme a som spokojný. Jak hodnotíš kvalitu soupeřů, protože naposledy si tady na velké soutěži soutěžil 2 roky tady zpátky na Mozolány, to bylo v kategorii juniorů, teďka to byli muži, 24 let, takže vlastně rok do mužů, nejmladší závodník, co jsi říkal na tu kvalitu soupeřů? Tak já jsem si tam připadal nejmenší, ale to je problém veľa soutěžiacích, člověk poznám, a připadal jsem si tam jako taký juniorik mezi nimi. Všetko mi to prišli starší, tvrdší vyzrať tí chlapi, takže o to je viac je prekvapivý môj výsledok, takže som šťastný. Po soutěži Mozolány Classic 2014 si úplne zmizel, co sa s tebou stalo? Tak mal som viacero problémy v živote, riešil som otázku bývania a nemal som také základné veci v živote zariadené, takže nebolo možné. Tak každý má nejaké priority a v prvom rade treba mať z čoho žiť a v druhom rade sa niečomu venovať, takže kvôli tomu a teraz už som si zariadil veci tak, aby som sa mohol pripravať. Ja som moc rád, že som ťa mohol vidieť závodiť tady. Už sa moc teším na to, až ťa uvidím príšte. Kde to bude? Máš už nejaké plány? Mm-hmm. No, chcel by som súťažiť na budúci rok, lebo chcel by som zaznamenať nejaký pokrok. Lebo keby súťažím každú sezónu, myslím, že som nie schopný sa niekde posunúť maximálne, čo sa týka kvality. Ale cítim, že mám potenciál sa zväčšiť aj, zlepšiť aj hmotnostne, takže aj na tom by som chcel pracovať súčasne, samozrejme na kvalite. Tvoje fotky po soutěži Mozolány Classic 2014 obletily celý svět. Zajímal si jak fanoušky doma, tak i v Americe, ve Velké Británii, v Austrálii. Když jsem četl komentáře na MDčku Muscle Development, hrozně moc se s lidem líbil. Vnímal jsi ty zvýšený zájem o tvoji osobnost? Určitě, množstvo lidí mi písalo a byl jsem tomu velmi rád, lebo jsem to vůbec nečekal, že můžem z ničeho vlastně stát se nějakou známejšou osobností v tomto športě. Takže je to pro mě do určité míry splněný sen a jsem velmi rád, že to tak je. Jaké jsou tvoje ambice do dalšího soutěžení po soutěži Mozolány Classic 2016? Máš nějaký větší cíle nebo zase se připravíš na nějakou soutěž jako Diamond Cup a
zkusíš předvést zase lepší formu, budeš větší, nebo zkusíš fakt nějakou velkou soutěž jako mistrovství Evropy, mistrovství světa? No možno, chcel bych zkusit ty mistrovství Evropy, ale tak, jak mám povedat, co se týká těch finančních stránok, mi to víc vyhovuje se připravit tu někde. A o to som viac rád, keď mám možnosť súťažiť na takejto veľkej súťaži doma, v podstate pár 100 kilometrov od bydliska. Takže je to pre mňa aj čo sa týka tohto komfort. Ale určite by som chcel súťažiť v budúcnosti aj na tých väčších súťažiach, to je určite môj cieľ. Tak jo, já ti děkuju za rozhovor a pokud máš ještě nějakou zprávu pro tvoje fanoušky, pro naše diváky, tak jsem s ní. Tak treba si veriť a treba si ísť za svojím snom. Netreba sa báť, netreba počúvať nesprávnych ľudí, ale treba veriť iba sám sebe. Díky za rozhovor. Dobre, ďakujem veľmi pekne.